Dobrý večer. Další hosté události komentářů, místo předseda ODS Martin Kupka, dobrý večer. Dobrý večer. Předseda Pirátského poslaneckého klubu Jakub Michalek, dobrý večer. Dobrý večer. A dobrý tam v událostech komentáři Začneme u té Severní Ameriky. Jsou Spojené státy pořád důvěryhodným, stabilním partnerem, když vidíme, jací lidé a jsme ve fázi obvinění, nikoli odsouzení, to je důležité připomenout, se pohybovali kolem prezidenta Trumpa? Kdo, no. V té době kandidáta ještě tedy. Dneska jsme slyšeli, že vyšetřování teprve začíná. Také dnes proběhlo jasné vyjádření Bílého domu, že v žádném případě nebude prezident do takového vyšetřování jakýmkoliv způsobem zasahovat nebo ho brzdit. A to ujištění zaznělo naprosto jednoznačně. Ptáte se na to, jestli jsou pro nás Spojené státy důvěryhodným partnerem. Myslím, že musíme posuzovat to, co reálně Donald Trump v roli prezidenta uplatňuje vůči Rusku. A v tomhle směru Byť se ozývaly hlasy, že se možná dočkáme servilní politiky vůči Rusku, nic takového se neodehrává. Postoj Donalda Trumpa vůči Putinovi je naprosto jednoznačný a v tomhle směru já jsem klidnější, že to opravdu z hlediska toho reálného ovoce, které ta politika nese, tu žádné riziko pro Českou republiku nebo z znevěrohodnění této americké Není politiky nehrozí. Uh -huh, pane Michalku. Tak všichni asi víme, že Česká republika proti Spojeným státům je tak trochu trpaslík, takže asi nemá úplně smysl vynášet nějaké kategorické soudy. Ale jednu věc na tom případu můžeme vidět poměrně jasně. A to, že američani zvládají ty svoje věci vyšetřovat a v případě, že vznikne nějaké podezření na zasahování Ruska do volební kampaně nebo spojení mezi prezidentem jejich země a nějakou zahraniční mocností, tak se zřídí vyšetřovací komise nebo dostane to se zvláštní vyšetřovatel a ta svět se skutečně vyšetřuje. Věcně, bohužel my. už chcete říct, že bychom se z toho měli poučit? Tím jsem si opravdu chtěl spíš mm -hmm. naznačit, že my bychom si měli vzít příklad a snažit se, aby demokracie v naší zemi takhle tak, taky fungovala a justiční orgány, jakmile vznikla, vznikne nějaké podezření na tlak cizí mocnosti, na propojení s Ruskem nebo na jinou závažnou kriminální kauzu, tak aby vyšetřovací orgány konaly. To se bohužel v a to se u nás revoluce... neděje. Dneska se to u nás bohužel neděje, ta soudní řízení, když už jsou, tak už se obrovsky vlečou nebo se, nebo se řeší s lidmi, kteří s tím nemají moc co dočinění. Mm. Známe kauzy. My jsme měli na Pirátském autobuse, jestli si vzpomenete na volební kampaň, měli jsme tam pana Babiše, jehož trestní stíhání a bude asi program na další čtyři roky během vlády. Měli jsme tam pana Sobotku, který v kauze OKD figuruje pouze jako svědek. Měli jsme tam další, kteří vůbec před soudem nejsou. Takže já si myslím, že jestli něco, tak spíš bychom měli mm. přistupovat Rozný. pokorně a mm. Z toho. Jedna poznámka tady také zaznělo, že jedním z vážných problémů pro Spojené státy je to, že jeden z lidí v té kampani Donalda Trumpa lhal, konkrétně Papadopoulos. Už to, že jenom jeden z mnoha lidí, kteří možná dokonce nebyli v přímém kontaktu s Donaldem Trumpem, lhal, tak je předmětem vážného pozdvižení. U nás v České republice byl několikrát Andrej Babiš sám přistižen při lži a nic takového se neděje. Pravděpodobně bude zítra pověřen tím, aby se stavil budoucí vládu. Taky v tomhle směru je jasné, že se z poměrů v Americe pro Českou republiku máme co učit. Zůstaňme prosím u vašich stran, protože hnutí ano není než součástí dnešních debat v událostech komentářích. Tady je možná na místě říci, že pochopitelně představitel hnutí ano jsme do dnešního vysíl událostí komentářů zvaly. Dnes se debat na téma zahraniční i české politiky účastnit nechtěli představitelé hnutí. Ano, prostor jsme jim samozřejmě v české televizi chtěli nabídnout. Vraťme se pánové tedy k domácí české politice. Stejná otázka jako pro vaše předřečníci, cítíte se být standardním nebo antisystémovým politickým subjektem? Uh. To je na filozofickou diskuzi, ne, do které bych ne, ne, nechtěl ne. Nicméně pokud, záleží na tom, jak vymezíme ten systém, pokud je to ten systém tradičních politických stran, jako známe ODS, ČSSD, systém, uh, systém paroubek, demokracie. topolánek a tak dále, tak to samozřejmě ne. Konkrétní lidi jsou systém? Ne, uh, ten systém politických stran, který vznikl... v. Uh, už v 90. letech, který byl postaven na rozparcelování republiky. To byla úplná antiteze toho liberálního demokratického systému, který hmm. máme napsaný v ústavě. Bohužel, toho se cít, cítit, my se necítíme být součástí tohoto systému, hmm. ale A nejste? cítíme se, když jste tou cestou, jako tyhle strany, prošli do poslanecké sněmovny, tak nejste? My se cítíme absolutně být součástí systému liberální demokracie v té pozitivní podobě, bez korupce, bez politikaření, konstruktivní přístup k tomu, aby, aby sněmovna měla výsledky, aby se začalo pracovat, aby nebyly obstrukce, aby se prostě nekřičelo a začalo se pracovat. Ptá se občanského demokrata, jestli se tam být antisistémovou stranou. Tak ODS je tradiční strana v dobrém slova smyslu. Často tady slyšíme, že být tradiční stranou je něco ošklivého, tak já naopak soudím, že je možné z té tradice číst mimochodem pokračování demokratického systému ve Velké Británii. A to je věc, ze které se musíme a máme učit. A to není otázka nějakého rozparcelování v negativním slova smyslu. To je opravdu dobrá tradice a to, že tu jsou pravicové názory a levicové názory, to přece. Ani v té současné době nepomíjí, a není to věc, kterou by bylo možné v tom budoucím směřování České republiky zahodit za hlavu. Já jsem přesvědčený o tom, že lecos z toho ožije, že teď samozřejmě s tím velkým zestupem antisystémových stran, zejména hnutí, ano, se tu ozývají jiné otázky jakéhosi politického manažerismu, ale vedle toho tu stojí politické strany, které mají své pevné názory, říkají je dlouhodobě a vytrvale a to je hodnota, kterou jsem pevně přesvědčen, že i v těch volbách vůči občanským demokratům voliči vyjádří. A do toho zapadají třeba i Piráti? Tak do toho samozřejmě příliš Piráti nezapadají, ale... Někdo taky mají svoje, voliče. názory a trvale si za nimi stojí. Tak ale já jsem v, Nebo ne? Těch asi jejich je. názorech nezaznamenal nějaký jasný směr. Také nebylo možné rozlišit ani v té předvolební kampani, že by to byla nějaká ucelená podoba politického názoru. Ale teď bude na nich, aby v rámci už svého aktivního politického života v poslanecké sněmovně formovali nějaký pevný mm -hmm. status. A to se asi prokáže v nadcházejících měsících a letech. Já bych na to možná krátce reagoval. My jsme řekli, že jsme středová liberální strana, v tom řekněme sociálním, lidskoprávním slova smyslu. A taková takováto politická strana tady dosud nebyla. V zásadě ta česká politika se opravdu uh, parcelovala na, na to levo pravé spektrum. Případně konzervativní strany a tak dále. Ale liberální středová strana, ta tady zatím nebyla. A já si myslím, že spousta voličů by ocenila, kdyby taková ta strana měla zastoupení v parlamentu. A to je taky podle mě důvod toho, proč jsme uspěli ve volbách. Protože kromě toho nějakého, řekněme, protestu s, tím, s těmi zaběhnutými pořádky, také přinášíme konstruktivní vizi svobodná, vzdělaná a digitálně propojená společnost. To je váš program to je naše A vize. To je naše to je vize. vize tak jako to úplné jádro toho, co přinášíme voličům. Víte, digitální společnost není to jako nějaký drobný segment, nikoli základní systémové směřování. Digitálně... Politické politicky systémové směřování. Digitálně propojená společnost uh, to je reakce na to, že celá naše společnost se obrovským způsobem vyvinula od 90. let, ale politici v zásadě jsou velmi podobní jako byli v 90. letech. V podstatě jsou to jenom takové, takový rebranding toho, co tady bylo v 90. letech. Úřady fungují úplně stejně jako v 90. letech. Téměř se to neposunulo. Státní government E-government téměř neexistuje. To jsou věci, které, které si spousta lidí uvědomuje, že ten svět kolem nás se obrovským způsobem změnil. Máme tady internet, ale spíš teda to fungování státu se dá připodob připodobnit nějakému teletextu nebo něčemu z 90. let. Tady je opravdu ten stát velmi zaostal a to je přesně to, ta zaostalost na jedné straně v tom existujícím systému a ta progresivita na straně pirátů, to je to, co my přinášíme těm voličům. <laughs> Já bych se rád zastavil u toho, co pro nás znamená digitální společnost. Já jsem přesvědčený o tom, že pokud se v České republice v oblasti e-governmentu něco stalo, tak právě za vlády občanských demokratů v podobě datových schránek, základních registrů, checkpointů. Ano, musíme jít dál, v tom v posledních letech Česká republika zaostala ale to přeci není cíl. To je nástroj k tomu, aby se vyvíjela česká společnost, aby náš stát dokázal být úsporný a útlý, aby zbytečně neboptnal do byrokratických rozměrů, o čemž tu byla řeč, ale k tomu je potřeba kromě jasného směřování také schopnost to dát dohromady, to vymyslet. A v tom směru my jsme ukázali, že to umíme a máme konkrétní jasné plány, jak by se takový stát což, z hlediska technického mohl... Což neznamená, neznamená že právě. Umí, to neumí, K tomu já, se v tomto volbě Já snad období... bych jenom řekl, že... Jednu větu, prosím. Trošku kritiky by asi bylo na místě, že když se zaváděly datové schránky za ODS, tak moc úsporné to nebylo, protože jedna datová zpráva za tu stát platil asi 15 korun za jeden sofistikovanější e-mail. To opravdu moc úsporné nebylo. Zpátky do roku 2017, ostatně jako vaši předřetníci. Návrh na menšinou vládu Andreje Babiše. Ano, ne? My jsme řekli, že nepodpoříme žádnou vládu Andreje Babiše. Tento volební slib opravdu splníme a budeme postupovat jako konstruktivní Nebych opozice. Vy jste řekli, že nepodpoříte vládu, kde bude mít hnutí ano dominantní postavení. Tak to máte. V té tak a taky jsme, tak... tam, taky jsme tam mhm. jednoznačně řekli, že nepodpoříme nikoho, kdo je spojen s korupcí. Mhm. A vzhledem k tomu, že... A když tam nebude Andrej Babiš, tak by to po... šlo? Jak jsem říkal, nepodpoříme vládu, která bude spojena s korupcí, takže pokud tam bude mít dominantní postavení Andrej Babiš, takže ji bude sestavovat, což teď konc patrně pan prezident pověří Andrej Babiše sestavení vlády, tak takovou vládu jednoznačně nepodpoříme. Občanští demokraté to vyjádřili jednoznačně. My máme zájem na tom, aby se Česká republika vyvíjela demokratickým směrem. Chceme prosazovat stát, který nebude lidi zbytečně zatěžovat, ale bude jim sloužit. A to zatím v té praktické politice Andrej Babiš neprokázal. Spíš prokázal pravý opak. Pro nás to není záruka, že by. Česká republika měla opravdu do budoucna příslip k pozitivnímu vývoji. Proč jste se rozhodli podpořit teda Vondráčka do čela poslanecké sněmovny? My jsme se podívali na oba dva ty kandidáty. Myslím si, že oba dva kandidáti by byli schopni zastávat tu funkci velmi dobře. Nicméně, když se na to podíváme zcela pragmaticky, tak kandidát pan Fiala nemá ty hlasy, které jsou potřebné na zvolení. Má nějakých 32 hlasů, zatímco. Už pan Vondráček poskládal nějakých 100 hlasů, takže když se na to podíváme, jaké jsou realistické varianty, tak první varianta byla, že dřív nebo později bude zvolen pan Vondráček. Varianta číslo 2 je, že budou nějaké obstrukce, protože tam to je na 100 hlasech. My chceme být konstruktivní opozicí, proto jsme i navrhli, aby předsednictvo sněmovny bylo složeno na základě volebního klíče. To znamená, Vítěz voleb, který dostal 30%, to znamená přibližně třikrát víc, než dostali, dostala ODS, než jsme dostali my, tak aby byl předsedou sněmovny, aby prvním místopředsedou byl ideálně pan Fiala a to si myslím, že odpovídá výsledku voleb a že to je férové. My chceme, aby ta sněmovna začala urychleně pracovat, protože má před sebou velmi důležitá rozhodnutí. Podívejme se, že jako jednu z prvních věcí bude sněmovna projednávat například vydání Andreje Babiše. A pokud sněmovna nebude mít předsednictvo a ta situace bude zablokovaná, tak nebude možné rozhodnout o vydání Andreje Babiše k trestnímu stíhání. Mě ta argumentace překvapuje. Nevím, jestli tohle je ten moderní styl politiky, nevím, jestli si Piráti vyslechli názory obou protagonistů, jak Radka Vondráčka, tak Petra Fiali, jestli zaznamenali jejich dlouhodobou politickou cestu, jejich politické názory, jestli se měli přesvědčit, jakou vizi nabízejí Českému parlamentu, České poslanecké. Ne, ale stát. to pan Michal říkal, že oba kandidáti by mohli být tím předsedou, ale že se rozhodli z hlediska funkčnosti té sněmovny. Já jsem ale zaznamenal před několika týdny, jakým způsobem Radek Kondráček obhajoval Andreje Babiše v kauze Čapí hnízdo, jak spochybňoval práci české policie a soudnictví to pro mě je velmi zarážející a když slyším slova o tom, že piráti v žádném případě nepodpoří byť jen podezření na korupci, tak tady já v tom cítím rozpor. A mám za to, že ano, jsme na začátku jednání, ta jednání se mohou vyvíjet a já jsem přesvědčený o tom, že například hledat podporu pro volbu Petra Fialy jako člověka, který nepochybně by tu roli dokázal zastávat výtečně a dokázal by v tomhle směru opravdu formovat demokratický vývoj České poslanecké sněmovny, tak by byla vhodnější volbou. A teď to uzavřít na mě zavání tak trochu pragmatismem, v, možná v tom poznámku, v, těch, v tom seznamu těch lobbystických Pane, Kupu, tečku, prosím. <laughs> v seznamu těch lobbystických jednání, Aha. Jakoby třeba už Piráti byli domluveni, že to bude výměna za nějaké jejich předsednictví. Jednou je to reakce, je to domluveno nebo není Absolut, za za funkce? Absolutně odmítám. Tak myslím, pánové, musím naší debatu nekšeft, končit a vám za ní. Naschledanou. <laughs> Naslyšenou, naschledanou. Děkuji, těšil Díky vám, vám že jste události, komentáře. nashledanou.